Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě všichni dobře víte, dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je europoslanec pan doktor Ivan David. Pane doktore, vítejte a přeju vám krásný dobrý večer tady u nás ve studiu Beta. Dobrý večer a děkuji za pozvání. Takže už jste tam pátý rok. Ano. Tak co na nás zase chystá za kulišárnu Evropská unie? Už jste něco tady publikoval, tak co na nás chystají zase? Je toho spousta. No právě. Je toho spousta, já to ani nestačím o tom referovat. Tak ale ty nejdůležitější věci, protože máme problém, ještě další témata. Jasně. Problém je taky v tom, že některé věci jsou důležité, ale je poměrně složité to vysvětlovat, a protože dnes je těžké zaujmout, pokud v prvních 5 sekundách jak si posluchač není jak si zaujat tím problémem, tak někdy se to velmi těžko sděluje, protože se to nedá popsat stručně, aby to bylo srozumitelné. Jasně. A v řada těch věcí vypadá jako velice příznivě. Například teď se připravuje zpráva o návrhu směrnice Evropského parlamentu a rady o energetické náročnosti budov. No, ano, ano. Každý si řekne, že to je výborná věc, že teda by se mělo zateplovat a tak dále. Vtip je ovšem v tom, že ty nároky na to zateplení jsou obrovské, a tak, jak Evropská unie je takzvaně ambiciozní a hlavně to chtějí velmi rychle a současně tvrdí, že v Evropské unii 75% budov neodpovídá těm nárokům, které oni chtějí na ně uvalit. Problémy byly samozřejmě s budovami, které mají historickou hodnotu, tak, které těžko se obkládají jako velkými vrstvami izolačních hmot, ale v té argumentaci se uvádí například, že to je taky skvělé, protože se zvýší zaměstnanost. Ale dnes je problém, jak všichni víme, se stavebními kapacitami, takže tím, že bude obrovský tlak, aby se ve velmi krátké době vlastně zateplilo obrovské množství budov, tak tím značně se prodraží stavební práce. Protože pochopitelně, jestliže bude velká poptávka, tak porostou ceny jak stavební hmot, tak samozřejmě prací. Takže ono to bude mít nepříznivé důsledky a zase zatím vidíme to, že to někdo prostě nespočítal, nedomyslel, neuvědomil si, jaké to bude mít důsledky, nezabýval se takzvanou proveditelností, že nejsou studie proveditelnosti a nejsou dopadové studie, jaké to bude mít důsledky. Takže většinou se k tomu vyjádří někdo optimisticky, že to dobře dopadne, je to skvělé, je to nevyhnutelné. Takže to je takový příklad toho, co vypadá na první pohled jako velice dobrý nápad. Jo, stejně tak jako třeba elektromobilita, tak všichni si řeknou z začátku, že to bude mít výhody, že bude méně exhalací, ale ty důsledky jsou ve skutečnosti velice, velice děsivé. Jo. Takže spousta lidí prostě nebude mít na to, aby to zaplatila. Tak. Státy se zadluží, aby mohly subvencovat. To je možná taky důvod, ne? Aby se zadlužovali státy. Je to možná jeden, řekněme, z příznivých efektů pro ty, kteří chtějí poškozovat hospodářství a snižovat životní úroveň lidí, což se daří v Evropské unii. Ano, jo. Čili Evropská unie se chlubí tím, jak je všude jaksi vpředu ve vývoji, ale opak je pravdou, ve skutečnosti zaostává jak za Spojenými státy, tak zejména tedy za Asii. Mám na mysli samozřejmě ty nejvyspělejší země Asie a to zaostávání se prohlubuje. Takže současně se konstatuje, že v Evropské unii přibývá bezdomovců, přibývá
rodin, které nejsou schopny víc se svými pravidelnými příjmy a podobně, protože rostou ceny. I u nás 9. čtvrtletí po sobě se snižovala reálná mzda. No, takže mzdy sice rostou, ale jak si inflace sežere ty růsty, takže prostě Evropská unie není v dobré kondici a neustále se ta situace zhoršuje. Obrovsky se prohlubuje zadlužení, Evropská unie není schopna splácet ani úroky z těch půjček, které si půjčuje údajně velmi výhodně, protože v obrovských objemech u komerčních bank, takže prostě ta situace se stále zhoršuje. A říkám, no, jako pro lidi, kteří jsou eurooptimisté, tak přečtou si ten nadpis, tak jim to může připadat jako dobrý nápad. Jo. Tak další takový příklad, že já tady mám u sebe ty papíry z posledního jednání, které bylo před týdnem. Další bude příští týden. Plenární zasedání, tak tady mám příkladně návrh, který se jmenuje Transparentnost a zacílení politické reklamy. Jo, co to je politická reklama? To je samozřejmě zase krásný projev to celé. Propaganda. Smysl toho celého. To není, jak se má zacilovat propaganda Evropské unie. To je o tom, že cokoliv napíšete, může být chápáno jako politická reklama a tam budou hledány dezinformace. Jo, nikdo nedefinuje, co jsou to dezinformace, kromě Zdechovského, který geniálně řekl, že dezinformace, opak informace, k tomu není dál co dodat, tak ale to byla jediná definice, kterou jsme slyšeli a prostě bez definice nelze porovnávat jaksi stav skutečný se stavem optimálním nebo s nějakou normou, takže jestliže tady má být dosaženo toho, aby ti, co šíří dezinformace, tak aby byli, jak říká paní Jourová, vyhladověni, takže má proti ním být zasahováno a má se dbát na to, aby nikdo neposkytoval reklamu takovým médiím. A naopak je tady uvedeno, politické názory a stanoviska nebo jiný redakční obsah vyjádřený nebo šířený pro novinářské účely v rámci redakční odpovědnosti poskytovatele by neměl být považován za politickou reklamu. Jo, čili ta propaganda šířená tím mainstreamem, na to se to nevztahuje a automaticky. My to vidíme sami na sebe, pane doktore. Nám teďka bez udání důvodu YouTube zablokoval na určitý čas vysílání. Nevíme proč, neoznámili důvod, jenom nám, zkrátka nám vypnuli během vysílání, nás vypnuli a jsme vypnutí. Takže lidi, kteří nás teďka poslouchají, tak nás musí poslouchat jenom na našich stránkách nebo na Facebooku, ale ono je nejideálnější nás poslouchat na stránkách Svobodného rádia, protože tam to hrají pořád, my to máme hlídaný. Ale to už v podstatě to vyhladovění, to je právě tohleto, protože my bez těch reklam bychom nepřežili, že lidi nemají peníze jak chudnou. Takže dřív ze začátku jsme reklamy neměli vůbec, protože nás za prvé byly nižší náklady na vysílání a za druhý lidi měli peníze a vydotovali nás. Ale dneska, když lidi nemají peníze, tak nám pokryjou ty náklady zhruba z poloviny nebo 60%. A to ostatní musíme dohánět těmi reklamami. A právě to je vyhladovění, když nás bez důvodu vypnou. No, tahle ta zpráva o zacílení politické reklamy varuje zejména před jaksi přeshraničním ovlivňováním, ale současně v tom textu jaksi doporučuje, že je možné tu politickou reklamu šířit v rámci Evropské unie z jednoho státu do druhého a financovat za předpokladu, že to nejsou dezinformace. Ano, ano, ano. Jo, čili to je
To je v podstatě návod. Státům se ukládá, aby vytvořili takový systém, který by bránil šíření dezinformací. To znamená, že každý stát, který se k občanům chová nehezky, tak může občany hlídat, aby nebyl kritizován. Na druhé straně v tom textu opakovaně se konstatuje, že je potřeba zabránit tomu, aby byla omezována demokratická práva. To říká Jourová taky, že zásadně proti potlačování svobody slova. Jo, ale ty dezinformace, ty se musí... To není svoboda slova, to jsou právě účelové dezinformace. Jo, čili je to naprostá hrůza, jako stojí to za rozbor a na první pohled to může vypadat jako celkem neškodná záležitost. A takhle vypadá skoro všechno, jo, takže jestliže se podívám, jak já hlasuji a jak dopadne to hlasování, no tak já bohužel jsem nucen v 90% případů hlasovat proti těm návrhům, protože většinou jsou tedy zhoubné, nedomyšlené, nebo přímo tedy škodlivé. A skoro všechny projdou. Jo, pane doktore, vysvětlete nám ještě jednu věc. Já jsem četl statistiku Eurostatu a navazuju na to, co jste říkal o Evropské unii jako celku. Evropská unie jako celek je v hospodářské recesi. Klesají výnosy nebo HDP, klesá docela rapidně. Německem počínaje, Česká republika je nemocným mužem, po dvakrát už to bylo nemocným mužem Evropy. A přitom jsem se tam potom dočetl, že jediný stát, který má poměrně vysoký nárůst HDP, je Rusko. I přes ty sankce, i přes tu válku. No protože geniální politikou Spojených států, tam je to jaksi geniální opravdu, protože oni opravdu jsou ve velké výhodě z toho, že se vede válka na Ukrajině, z toho, že se tady blbne s tím Green Dealem. To Spojeným státům nesmírně pomáhá. No a když se jim podařilo vyprovokovat konflikt na Ukrajině, který prostě byl namířen samozřejmě proti Rusku, se zapomíná, že 8 let byl ostřelován Donbas, že to je genocida, zcela evidentně, protože ti lidé byli ostřelováni jen proto, že teda mluví rusky a chtějí si teda zachovat svoji kulturní identitu. To nelze nazvat jinak než jako genocida. No tak skutečně tedy došlo k invazi, která byla vyprovokována. Ve všech textech Evropské unie se zdůrazňuje, jaksi, že invaze nebyla vyprovokována, což je čirá lež, ale na to jsme zvyklí v Evropské unii. No tak pochopitelně ty sankce poškodily hlavně nás, protože místo levných energetických zdrojů a místo příležitosti k odbytu jsme přišli o příležitosti k části odbytu a energetické zdroje, jak si nakupujeme drahé za nepříznivých podmínek a to ještě ministr Síkela se chlubí, že i ty zbytky těch dovozů z Ruska. Tím se podařilo jak si vyvolat zvýšenou poptávku, která vede k zvýšení cen. No a Rusko s OPECem se prostě dohodli, že nebudou zvyšovat těžby, aby udrželi vysoké ceny. Takže my jsme si tím opravdu teda ohromně pomohli těma sankcema. To byla střelba do vlastní nohy. No a výhodou je to pro Spojené státy, které jsou dneska energeticky soběstačné a ještě jsou schopny vyvážet. Takže cílem nebyla nezávislost na Rusku jako nezodpovědném dodavateli, jak bylo řečeno, protože jak si Rusko nikdy žádné problémy s dodávkami nedělalo. Jo? Akorát v době, kdy tedy Ukrajina jak si kradla energetické zdroje, no tak jak si omezili dodávky prostě přes ty produktovody, které vedou přes Ukrajinu. No takže cílem bylo, abychom byli závislí na Spojených státech. A to se daří. Daří. To, že nakupují ve Vladivostoku, Rusové vybudovali skapalňovací stanice a tam, máme tam jednoho posluchače přímo z Vladivostoku, Čecha,
který mi napsal mail, že z okna kouká, že to je jedna americká loď za druhou, která tam jezdí tankovat ten plyn a potom to vozí do Rotterdamu, tady to vydávají a my to kupujeme jako americký plyn, že to je o 50-60% dražší. Ano, a tak se to pověří tou cestou a pochopitelně, aby to bylo výhodné, tak se to musí ta cena se vyšplhat na určitou úroveň. Je to zdemokratizující plyn. Ano, demokratizovaný plyn. Demokratizovaný plyn. No a pochopitelně tohle to nás poškozuje to průmysl. Vede to k tomu, že jaksi klesá poptávka o produktech, které jsou zdražené, klesají zisky firmy se stěhují z Evropy, nebo řada firm o tom vážně uvažuje, řada firm má odbytové potíže, protože není schopna při těch cenách konkurovat a být ziskové, takže prostě Evropu to nesmírně poškozuje. Evropa je ve skutečnosti, je teda Spojené státy jsou hlavním spojencem, jak je všude zdůrazňováno, ale pro Spojené státy je Evropa teda nežádoucím konkurentem a daří se Spojeným státům se s Evropou takto vypořádávat. No a to všechno se zhoršuje Green Dealem, ano, pochopitelně, který se promítá úplně do všeho. Jo? Takže ti, kteří hlasovali pro Green Deal na počátku, tak tvrdí, že hlasovali v dobré víře, protože nevěděli, co to je. Tak pro boha, když nevím, co to je, tak proto nehlasuju. No, ale ono to bylo od začátku zřejmé, kam to povede, že to je věc, která nemůže v reálných podmínkách vést k příznivým výsledkům. To bylo od začátku jasné. Pane doktore, možná se na to budete pamatovat, ale moc by mě zajímalo, jak co se týče Green Dealu, tehdy hlasovala paní Konečná. Protože já jsem viděl nějaké hlasování na videích ze starší doby a paní Konečná hlasovala v rámci toho GUENG, nebo jak se to jmenuje, a mnohdy hlasovala v rozporu se zájmy České republiky. Teďka se z ní stala ohromná vlastenka a před volbami do Evropského parlamentu mi to připadá, když vidím ty materiály, že paní Konečná je nejzatvrzenější bojovnice za český národ v Evropském parlamentu. Tak jak ona hlasovala vlastně o tom? No tak ale je potřeba si uvědomit, že ta frakce levice, ve které je paní poslankyně Konečná, paní inženýrka Konečná, tak že ta je velmi tedy pro Green Deal ve své naprosté většině. Takže paní poslankyně Konečná je v situaci, že buď to bude hlasovat v rozporu s vlastní frakcí, jaksi s tím, že má na paměti tedy zájmy České republiky, ale dostane se prostě do konfliktu s vlastní frakcí, což se nedá nikdy doporučit. Je. A nebo tedy hlasuje s nimi a v tom případě jako nás poškozuje. No a poměrně častým východiskem je, že nehlasuje vůbec. Jo, protože nechce jaksi vyčnívat z davu a nechce, aby se o ní konstatovalo, že tedy hlasuje v neprospěch České republiky. Ale jestli se dobře pamatuju, tak ona nehlasovala pro Green Deal. No, hlasovala proti, stejně jako my. To je dobře. Včetně Blažka. Stejně jako ODS. Lidovci se zdrželi. Jo, čili jako takhle to vypadalo ze začátku. Jo. Samozřejmě dneska se mnozí bíjí v prsa, že se snaží to zachraňovat, no ale oni to pomáhali rozjet a teďka říkají, jak říká i pan premiér, že krůček po krůčku se snaží to napravovat, že Green Deal se nedá prostě odmítnout. No Green Deal nejde zrušit ze dne na den, prostě proto, že to je jako nádor. Jo? To je, dokud ten nádor je na jednom místě, tak se dá zlikvidovat, dá se vyříznout jako celek. A na to je pozdě, protože on metastázoval do řady nařízení a směrnic. Prostě každý měsíc
se potýkáme, někde je to za 3 týdny, teď to je za 2, plenární hlasování, se potýkáme s dalšími a dalšími návrhy, které implementují Green Deal. Takže prostě on je všude, to samozřejmě i ta zpráva, o které jsem hovořil, o náročnosti budov, tepelné náročnosti budov, tak ta vychází samozřejmě taky z Green Dealu. No. Elektromobilita vychází z Green Dealu, Euro 7. Vy jste, pane doktore, v zemědělském výboru. Ano. Protože zdravotní výbor tam není, jestli se dobře mám. Zdravotní výbor tam není, ale já jsem náhradníkem ve výboru pro životní prostředí, který částečně má v kompetenci zdravé potraviny, no a zasahuje jakoby do zdravého životního stylu a proti jedům a tak dále, což samozřejmě... Proč se ptám? Zemědělci vzhledem k jejich snaze pěstovat a prodávat zdravé potraviny nekontaminované nějakými pesticidy, jako je ukrajinská pšenice, která nesplňuje žádné normy Evropské unie, tak protestují v celé Evropě. Ty protesty jsou na rozdíl od nás, co tady byly posledně, tak jsou mnohem tvrdší a mnohem, řekl bych, razantnější. Taky si něco vybojovali. Začalo to už před rokem v Holandsku, díky tomu... No tak vybojovali si to jako minimum, jo, protože většina těch... No ne, to vyhrál jenom proto, že podporoval protesty zemědělců tam. No to jistě, ale jako ty protesty nevedly k zásadnímu zlepšení, jenom k částečnému. Ano, ale přesně jenom. Nebo k zmírnění, zhoršování. Jo. A teďka mi vysvětlete... Za 2 otázky. Za prvé, jak vy se díváte na ty protesty zemědělců a za druhé, co říkáte na pana traktoristu Jurečku, který řekl, že ať si zablokují zemědělci třeba klidně celou republiku, že on jim daně nesníží a neustoupí ani o krok. No tak samozřejmě, že zemědělci by neprotestovali, kdyby proto neměli žádný důvod. Takže ty protesty si někdo vykoledoval tím, jak se zemědělci jedná. Tak oni samozřejmě nejsou hloupí, někdy se asi snad předpokládá, že lidé na venkově jsou jako ve středověku 100 let za opicema, jo, což dneska vůbec neodpovídá skutečnosti. Takže ty protesty zemědělců jsou důsledkem špatné politiky, to je jednoznačné. No a jestli pan ministr Výborný říká, že odmítá jednat pod tlakem, tak vůbec nechápe, co to je vlastně stávka, že to je tlak a že mu nic jiného nezbyde, než jednat pod tlakem, protože tomu tlaku se nevyhnul, protože on a jeho předchůdce se podíleli na vytvoření těch podmínek, které zemědělce poškozují. Takže jestliže oni jsou velmi konformní s Evropskou unií, která poškozuje zemědělství v rámci Green Dealu, protože i ta takzvaná společná zemědělská politika vlastně implementuje Green Deal, diktuje zemědělcům spoustu povinností, co jak konat a jak nekonat a co smějí používat, co nesmějí používat, no tak zemědělci se dostávají do nepříznivé situace a samozřejmě protestujou. A aby si něco vymohli, tak protestujou způsoby, které pokládají za účinné. Na tom samozřejmě není nic zvláštního. A já samozřejmě bych byl rád, kdyby neměli důvod protestovat, protože z toho nikdo nic nemá z těch protestů, ale jako jsou nutné, protože někdy někdo jedná takovým způsobem, že dokud nedostane pár facek, tak to nepochopí, že to není přijatelné, to jeho chování. Takže to je taková facka v této vládě, vládám v Evropské unii, které jsou konformní. Ano, to je napříč celou Evropou. Je potřeba ale připustit, že důvody protestů zemědělců se jaksi liší případ od případu, stát od státu a taky sektor od sektoru v rámci toho zemědělství. A těch důvodů protestů je celá řada. Oni si stěžují na samozřejmě
to, že jim klesají příjmy, ziskovost zemědělství je nízká. Na západě dostávají vysoké podpory, bez nich by už jaksi dávno jaksi neexistovaly. No a jsou vystavováni jaksi tlaku, jsou vystavováni konkurenci, která je nekorektní. Když se sem prostě za dumpingové ceny, jedná se o sociální dumping a také se jedná o to, že se dováží komodity ze zemí, které nejsou povinny dodržovat stejné podmínky jako v Evropské unii. No ale když se o tom hlasuje v Evropském parlamentu, tak se konstatuje, že ty podmínky jsou stejné jako v těch státech, ze kterých se dováží, a že budou prováděny kontroly. Jo, ale ty kontroly jsou formální, a to samozřejmě zejména v zemích, kde je vysoká korupce nebo kde prostě je obrovský tlak. Tak jako my tě zaměstnáme jako kontrolora, zaplatíme ti hodně a ty budeš kontrolovat tak, jak my potřebujeme. Ne, to znamená ne. Jako případně vůbec ne. Jo. Takže například ty dovozy z Ukrajiny, o tom se hlasovalo, že vlastně ta kvalita a ty nároky jsou stejné jako v Evropské unii. A odhlasovalo se to, ačkoliv všichni věděli, že to tak není. Jo. No proč? No protože se zapomíná, že třetinu půdy v Evropské unii skoupily nadnárodní korporace, taky Číňané například. A ty nadnárodní korporace jsou hlavními vývozci a hlavními producenty. To jako nejsou sedláci z západní Ukrajiny. Jo, tady jde o zachraňování zisku nadnárodních korporací. No, to je ten důvod. Vůbec nebo ukrajinskou vládu, tam ty peníze nejdou za tu pšenici, nejdou vládě, ale jdou těm korporacím, když to tam prodali všechno, že jo? No, je to třetina půdy, což je rozsah veškeré půdy Itálie, jo? Tak to je sakra velký, no. No, takže a jaksi Ukrajina je zemědělská velmoc, protože má velmi příznivé podmínky pro zemědělskou výrobu, jako mohla by být nesmírně bohatá, ale v důsledku korupce je nesmírně chudá. Jo, čili prostě jejich oligarchové ji vykradli společně s těmi korporacemi. No a teď je samozřejmě tlak na Ukrajinu, aby se zbavila veškerých omezení, aby prodala ještě zbytek toho, co stojí za to koupit. Jo, čili já na rozdíl od některých jiných se na Ukrajince nezlobím. Já prostě, protože jako řada z nich neměla žádnou možnost zabránit tomu, co se tam děje. Jo, oni trpí důsledky. Samozřejmě, že tam je celá řada parazitů, že ta korupce je rozlezlá takovým způsobem, že už lidé jsou zvyklí, že se za všechno platí, že chcete-li být přijat do zaměstnání, tak musíte část mzdy odevzdávat tomu, kdo vás zaměstnává. Jo, to je něco, co tady neznáme, nebo aspoň nejsem vědom toho, že by to tady existovalo. Jo. Čili to jsou hrůzné podmínky. A takže oni jsou obětí toho systému. Jo. Oni nejsou, nevidím je jako viníky. Jo. Tak mohli bychom jim vyčítat, že se nechali zblbnout. A volili. Jo. A to v celé řadě takzvaných kandidátských zemí, oni šíleně touží být členy Evropské unie, protože ve své naivitě se domnívají, že když vstoupí mezi bohaté země, tak se stanou bohatými. Ono je to tak, že když vstoupí mezi bohaté země, tak se stanou vykradenými. Jo. Jo. No právě, no, tak říkám, my jsme byli pozváni na večeři, ale jsme tou večeří. Jo. No. Takže je to prostě velmi smutná záležitost. Ale něco jiného je můj teda postoj k tomu ukrajinskému režimu. Jo, to je prostě jiná záležitost. Ten tam byl vlastně nastolen
pučem jako s nepochybným a přiznaným vlivem západních zemí Spojených států. Kolik politiků přijíždělo na Majdan, aby podpořilo tento převrat. Jo. Takže můj postoj, jako když se mě někdo ptá na Ukrajinu, tak říká, to důsledně rozděluji mezi ukrajinským lidem a ukrajinským režimem. Jako hovořit o Ukrajině bez bližšího určení nedává valný smysl. Pane doktore, tady byly ty zemědělské protesty a byl v televizi nějaký pořad, já nevím, co to bylo za pořad, ale byl tam pořad, já to viděl na videu na sociálních sítích, kde pan Vondra, toho jednoho z vůdčích osobností těch protestů zemědělců, pana Jandejska, tak velmi šikovně napadl. On tam ukázal nějaký dopis psaný v ruštině, že pan Jandejsek kolaboroval s Ruskem, bylo to v Azbuce, a měl to tam, ale protože to nemůže dokázat, tak řekl, nevím, jestli to není fake. No. A to je velmi chytrý vztah, protože no. Už to jednou bylo vidět. Ano, jedna paní povídala, už to jede. Na každém šprochu je pravdy. Takže ten Vondras to řekl takhle schválně, aby tomu Jandejskovi mezi lidmi, kteří neumějí rozlišovat, protože jim chybí analytické schopnosti, poškodil. Jak to vidíte vy, to no, jednání tak, toho Vondry? Je to křiváctví jednoznačně, protože on mohl počítat s tím, že bude odezva na toto jeho jednání. Tak je. Protože už asi dva roky předtím někdo tento materiál vytvořil proti inženýru Jandejskovi a policie jaksi prokázala, že to je podvrh. Jo, takže prostě ukazovat v televizi jaksi odhalený podvrh jako něco, co má nějaký reálný základ, mi nepřipadá ani chytré, jo? Ale je to křivárna v každém případě. Ano, já s panem inženýrem Jandejskem se znám osobně, jako znám řadu významných zemědělců v České republice. Navštěvuji samozřejmě zemědělské podniky, i když v době covidu samozřejmě jsem k tomu měl mnohem méně příležitosti. A pan inženýr Jandejsek je naprosto specifická osobnost. Jo? On je sice jaksi velký akcionář obrovské akciové společnosti, která má veliký mnohamiliardový obrat, ale on ty peníze reinvestuje a on jako akcionář sám sobě nevyplácí dividendy, jo. Což jako on není z těch podnikatelů, který si koupí letadlo a dávají na odiv své bohatství. Jo. To je člověk, který zaměstnává spoustu lidí a který jaksi produkuje kvalitní potraviny, domácí produkce. A v podstatě zachraňuje firmy. On postupně skupuje firmy, které jsou v úpadku a dává je dohromady, aby tedy se z toho úpadku dostali, jo? Což se mu vesměs daří, ale někdy to prostě trvá léta, než se ta firma zase vrátí k nějakému zisku. Jo? Čili jako pan inženýr Jandejsek je imponující osobnost, na rozdíl od některých jiných, mu nelze vytknout jakékoliv nekorektní jednání. Jo, prostě chová se tak, jak mu to umožňují zákony, nepracuje nikde jaksi na hranici zločinu, jak to u některých podnikatelů je běžný. Jo. Takže tohleto je samozřejmě do nebe volající sviňárna, tak já nerad používám takových termínů, ale tak mě to u pana... Je to odpovídající slovo. Mě to u pana Vondry moc nepřekvapuje. No. Jak to? Máte zkušenost? Nějakou osobní? No já mám s ním osobní zkušenost, která je stará, ale pochopitelně osobnost člověka se moc nemění. Takže kdo se chová nekorektně jaksi v mladém věku, tak své zvyky nezmění obvykle. Jo, lidé se chovají stereotypně. Jo. I zloději kradou většinou stále stejným způsobem.
Takže moje zkušenost je taková, že když jsem byl ve vládě, členem vlády a byl jsem na mezinárodní konferenci ve Washingtonu, tak mě bylo řečeno, že jaksi jako člen vlády, když jsem na návštěvě ve Washingtonu, že bylo vhodné, kdybych se setkal s velvyslancem. To byl tenkrát pan Vondra. Ano, a to byl tenkrát pan Vondra. No tak jsem se setkal s velvyslancem, pokládal jsem to za jaksi vhodné. Bylo mi to doporučeno, tak jsme asi hodinu hovořili, on si třeba stěžoval na to, jak je drahé zdravotnictví ve Spojených státech, že si raději nechává ošetřovat zuby v České republice a tak dále. Tak se mu vyplatilo letět do České republiky? No zřejmě ano, protože jako ty ceny jsou enormní. Ve Spojených státech je běžný, že když někdo otevře ústa, tak jako zjistíte, jestli je bohatý nebo chudý. Ano, ano, ano. Ale ono u nás už to platí taky. Jo. Ano, začíná to platit taky prostě u nás. Ty zuby jsou drahý. Hmm. Jako, já sám ze svého důchodu bych jako si ten implantát asi nedovolil, jo, co jsem si pořídil. To je prostě jsou dneska velmi drahý, jsou to drahý materiály, drahá práce. Jo, takže já jsem s ním pohovořil, on se pak omluvil, že je pozván na vztyčení vlajky v nějakém vojenském útvaru někde, tak jsme se rozloučili, pracovníci velvyslanectví mě řekli, jestli bych se neurazil, že by mě pozvali na pivo, tak jsem s nima šel na pivo. A vypil jsem 3 piva, dal jsem si tam smaženou cibuli, zaplatil jsem asi $12 jako ze svýho samozřejmě. Vrátil jsem se do Prahy a na příští jednání vlády za mnou přišel Jan Kavan. Minister zahraničí, místopředseda vlády a říkal, my jsme se moc neznali tehdy, on říkal, co jsi to tam prováděl v těch Spojených státech. A já jsem se smál, říkal jsem, jako vůbec nevím, o čem mluvíš. Jako, no ty dobře víš, co jsi provedl. Já jsem říkal, no nevím. A co jsem jako měl províst? No ty dobře víš, no, že jsi požádal, aby na tvojí počest byla uspořádána recepce. Jo. Tak, jako velvyslanectví. Jo. Jo. No tak každý, kdo mě zná, ví, že mě by to ani nenapadlo, jo, něco takového. Jo. Já jsem mu říkal, prostě, a kde jsi to sebral, jako, co to jako má být? A říkal, no to mě volal velvyslanec. Jo, takže on si vymyslel, že jsem ho požádal o to, aby uspořádal recepci, prostě aby mě poškodil. Jo. Protože, ale z jakého důvodu? Protože jste byl v té době člen vlády za ČSSD? No jistě, protože jsme byli menšinová vláda a všichni mluví o opoziční smlouvě, jak to bylo nemorální, protože o tom vědí starou belu. Ano. Ta podstata totiž byla, že ODS, která nebyla schopná sestavit vládu, tak připustila, že tedy vládu jednobarevnou sestaví Miloš Zeman, s tím, že to bude menšinová vláda a tudíž oni ho naprosto zničej, jo, a že začnou tu vládu rozkládat a jak si poukazovat prostřednictvím spřátelných médií na to, jak se zhoršuje situace v zemi. A to se jim vůbec jako nepodařilo. My jsme těžko mohli něco prosadit jako menšinová vláda, jako cokoliv jsem navrhl, a priori to bylo zamítnuto, jo, dokonce. Ve sněmovně dokonce jeden poslanec se dopustil krásného výroku, že bude hlasovat proti, protože to navrhuje doktor David. Jo. Jo, takže i když jsem navrhoval zákon, který byl zpracován za mé předchůdkyně, já jsem si ho prostudoval a pokládal jsem ho za velmi kvalitní, jak jsem ho předložil, a byl prostě zamítnut. Prostě proto, že jsem ho navrhl já, jo. Čili byla snaha likvidovat, čili to nebyla žádná přátelská smlouva o spolupráci. To byla smlouva, která měla vést k likvidaci jedné smluvní strany. Jo. A oni, když viděli, že se jim to nedaří, tak tlačili na takzvané prohloubení té smlouvy, jo, kde si snažili
jako vložit další a další podmínky. Jo. Takže to bylo prostě, oni útočili samozřejmě na ty rezorty, kde to je nejsnažší, jo, kde jsou velmi silný zájmové skupiny, které prostě, a kde je jaksi malá příležitost něco změnit, protože prostě to ministerstvo má velmi omezené kompetence. Jo. Takže když máte jako málo peněz a ty jsou předem rozdaný na různý projekty, takže v podstatě nemáte s čím hospodařit, na vás tlačí, co smíte a co nesmíte. Jo. Jo, přišli s tím, že neziskovky chtějí prostě spoustu milionů. Já jsem se na to podíval, říkal, to snad, jako, tohle nemůžu podepsat. A on říká, pane ministře, to radši podepište, protože oni jsou schopní v médiích udělat jako takovej jaksi binec jako proti vám, jo, že to radši podepište. Jo, tímhle tím způsobem. A když jsem například se snažil kontrolovat ty investiční prostředky, na co mají být vynaloženy, jo, tak mě jeden ředitel nemocnice řekl, co je mi do toho, že to prostě dostal od ministerstva financí a co do toho strkám nás. Jo, tak tímhle způsobem. Takže oni pochopitelně útočili na mě a útočili tedy na rezort, kde to je snadný. No. A přesto ta menšinová vláda, na rozdíl od vlád ODS, vydržela celé 4 roky. Vydržela celé 4 roky. A vláda ODS do dnešní doby nevydržela ani jedna. Já mám pocit, že jedna vydržela. Jo. Já mám dobře, ne. A je pravda, že teda vydržela... Počítejme, byl tam Klaus. Byl padl. Potom tam byl Topolánek. Padl. Nečas. Padl. Tak teď je tam Fiala a ten to asi vydrží. No ten to asi vydrží, protože jako na Hradě mají 107 a v parlamentu 108. Ano. Tak to nějak jako pane doktore, ale v současnosti od rozdělení republiky v roce 90, od 1. ledna 92, jsme měli Česká republika a Slovenská republika nadstandardní vztahy, a to jak na sněmovní, tak i na vládní úrovni. A vždycky se každý rok konaly mezdy vzájemné takové jednání. Já jsem se dneska dočetl, to je moje otázka, že Fialova vláda, protože je premiérem Fico, kterého nesnášejí ty globalisti u nás, takže tuto 30-letou tradici, to je 32 let, porušili a že nebudou jednat se slovenskou vládou, a to i přesto, že Čaputová s tou vládou, která tam byla, to znamená vládu Andreje Babiše, jednala. Co tomu říkáte? Já mám strach, aby se nezhoršily vztahy mezi Čechy a Slováky, protože to se vzájemně přenese mezi lidi. No tak samozřejmě, že Fico se dostal k moci proto, že ta předchozí vláda naprosto selhala v každém ohledu, čili on byl vyhodnocen jako lepší alternativa. To je jedna věc a kromě toho proti Ficovi útočí globalisté jaksi nejenom v České republice, ale všude. Protože on chce dělat vlastní politiku. Politiku pro vlastní národ, podobně jako Orbán. Jo, čili on se odmítá vzdát toho, aby rozhodoval, aby se ohlížel na zájmy vlastní země. Takže to je něco, co ti absolventi Aspen institutu samozřejmě nemohou strávit. Jo, takže já se neobávám zhoršení vztahů, protože něco jiného jsou stanoviska představitelů velmi nepopulární a neschopné vlády a něco jiného jsou jaksi pocity lidí, protože stále v Čechách vnímáme Slováky jako národ nám nejbližší. Jo, čili to si myslím, že se nezhorší a ani z té slovenské strany se to nezhorší. Další téma.
Blíží se volby do Evropského parlamentu. Vy jste na kandidáce SPD na druhém místě a mě to nedá, nezlobte se na mě, mě to nedá, abych se nezeptal, proč. Podle výsledků práce, a když jsem zhodnotil, já se o tu politiku zajímám hodně dlouho a docela pečlivě, tak tady říkám opakovaně v rádiu, že takového europoslance, který by takhle pracoval pro český národ a informoval o všem, co zvládne, co se děje v Evropské unii, jsme od roku 2004, tedy od našeho vstupu do Evropské unie, neměli. A přesto jste na druhém místě. Bylo vám to nějak vysvětleno, nebo jakým způsobem se dělá kandidátka? Mě to nijak nerozrušuje. Já mám za to, že asi... To byla totiž častá otázka lidí. No, že asi to řada lidí bude těžko tomu bude rozumět. Já jsem na to upozorňoval, jo, že prostě někteří lidé nebudou chápat, proč to tak je, a budou si klást otázku, čím jsem se provinil, nebo jak jsem, proč jsem se znelíbil. Ono to tak není, jo. Já si myslím, když to porovnáme se sportem, tak někteří sportovci jsou velmi populární, protože prostě ukázali nějaký výkon. No a prostě dostanou se do věku, kdy jako ten jejich výkon už jaksi je za vrcholem, a tak se hledají za ně nějací náhradníci. Jo. A jako těm fanouškům se to nemusí líbit, protože oni jsou zvyklí prostě na ty své oblíbené hráče. Jo. Takže já si pamatuju na obrovský pískot na stadionu při mistrovství světa. Já jsem nechápal, o co jde, a ten reportér vysvětlil, že to je proto, že trenér reprezentace nezařadil útočníka Vaňka do sestavy. Jo, a Vaňek vždycky býval v sestavě a byl populární. Jo, tak a prostě dal tam nějaký mladý kluky, který měl dobrou výkonnost. No, tak já to vidím tak, že prostě pan Mach, který je na prvním místě, je o 20 let mladší, takže asi je vnímán jako někdo, kdo má před sebou další perspektivu, protože nikdo nemůže očekávat, že bych tam byl déle než ještě jedno období. Jo. Vzhledem teda k mému věku, jo, i když se cítím jaksi zdráv a pochopitelně. Plný sil? Plný sil nejsem, ale není to nějak špatný, jo, pochopitelně. Ne, pochopitelně už jsem taky za Zenitem, protože jako občas potřebuji odpočívat. Ta doba, kdy jsem vydržel vzadu dní pracovat 16 hodin denně, ta už je pryč. Jo, já prostě vydržím pracovat řekněme 12 hodin, ale 16 hodin už ne. Takže asi takhle se uvažovalo. Já to tak chápu, já jsem se pochopitelně toho rozhodování nezúčastnil. Já jsem byl dotazován, co tomu říkám, takovému návrhu, a řekl jsem, jako je to vaše volba, tak snad to se ukáže, že to tak bylo dobře, nevím. No. Tak já jsem přesvědčen o tom, za prvé tedy, musím říct tady v rádiu, já osobně budu při volbách do Evropského parlamentu kroužkovat jedním kroužkem, a to dvojku. No, tak jako jsem kroužkoval minule, takže říkám to tady otevřeně, protože to tak cítím a já nejsem ten člověk, který by něco jiného říkal a něco jiného dělal. Jo. Ale zeptám... Já to neberu, jako že by teda moje práce nebyla oceňována, ona oceňována. Ona oceňována je, já si nemám na co stěžovat, a je oceňována i vedením. Já už jsem teda součástí, ale nemůžu se samozřejmě zapojovat do rozhodování o sobě samém. Jasně. Takže s tím nemám problém. Já vím, že tam prostě se dlouho uvažovalo, jestli teda ano nebo ne. Ta argumentace je taková, že
Teď budu dominovat ekonomická témata a prostě pan inženýr Mach je ekonom, což já teda nejsem, ani to nehodlám předstírat, jo, takže dobře, ale jako samozřejmě, že Evropská unie jde ekonomicky do kopru, to je nepochybně ekonomické téma, ale já musím konstatovat, že tady vidím, a to už je jako mimo jaksi tu řeč o volbách, o kandidáce. Evropská unie podle mého soudu má ještě horší problémy, než jsou problémy hospodářské, které vyplývají do značné míry z Green Dealu, ale ten Green Deal vyplývá prostě z toho, že bohužel Evropská unie podléhá degeneraci a podléhá ideologii, která je naprosto nesmyslná a která nás poškozuje. Ale daleko horší je, že jaksi neúspěšná Evropská unie se brání zaváděním cenzury, omezováním demokracie. A já si myslím, že výhodou Evropy bylo to, že vždycky byla v té demokracii napřed za zbytkem světa. A že teď jaksi se této výhody zbavuje. Protože jste-li v demokratické zemi, tak je příležitost k nápravě chyb. Protože je možno je kritizovat a je možno za méně schopné volit schopnější. Jestliže se této výhody zbavíte, no tak se dostáváme do situace, kdy tady máme stabilní, setrvalou, naprosto neschopnou a čím dál neschopnější vládu, která je nekritizovatelná. Jo, čili to povede k dalšímu propadu. Jo, nehledě na to, že pro mě osobně jako je demokracie tak velkou ceností, že si nedovedu představit, že bych se jí zřekl. Jo, na druhé straně si řekněme, že sice všichni pokládáme za samozřejmost přímé, rovné volební právo, ale když vidíme, jak snadné je zmanipulovat voliče, tak může mít člověk o tom pochybnosti. Ale tady se vracím k tomu východisku, že manipulovat voliče lze za podmínek, kdy není demokracie. Jestliže je svoboda slova, tak je příležitost prostě korigovat chyby. Jestli se zbavíme příležitosti korigovat chyby, tak se dostaneme do nepříznivé situace. A ty chyby můžou být nejenom v hospodářské oblasti, mohou být v oblasti kulturní, v oblasti školství. Těch chyb je tady celá řada. A co je na tom nejhorší, je militarizace v Evropě. Vždyť jako hlavní výhoda Evropské unie nám neustále bylo předkládáno, že v Evropě nejsou války. Ano, proto to bylo taky jako uspořádáno tak, aby nebyly války. Ano, to byl jeden z hlavních argumentů, nepochybně, byly tam i jiné motivy, ale toto byl důležitý argument, protože válka neprospívá obchodu, neprospívá hospodářství, takže ti, kteří Evropskou unii iniciovali, tak neměli, protože z války mnozí zbohatnou, ale jiní schudnou a zkrachují, tak prostě měli zájem o stabilní prostředí bez konfliktů. No já jsem se ptal, vy říkáte, že v Evropě nejsou války a co bombardování Jugoslávie? No to bylo něco příšerného. Právě no a proto já jsem to považoval za selhání Evropské unie, selhání členských států, že se proti tomu neozvali. Jenomže to bylo v roce nebo v letech, kdy jsme ještě netušili, kam ta Evropská unie vůbec směřuje, že směřuje k tomu, že bude nutit ty státy spát do války, do globální války, jako se tomu děje teďka. No já jsem jako namítal, a co Jugoslávie, tak říkáte, že Evropská unie brání. To bylo svinstvo. Oni říkali, to není v Evropě. Neříkejte. Ne, opravdu. Oni totiž to jako člověk nepochopí, pokud se s tím denně nesetkává. Pro západní země a lidi s tou mentalitou západních zemí je Evropa pouze západní Evropa.
Jo, takže taky s námi do Evropy, že jo, zpět do Evropy. Ano, ano, ano. Jo, tak my v Evropě jsme pořád, to je nejenom zeměpisný, ale i kulturní označení, co je evropské. A dneska nám říkají, že Evropa je jenom Evropská unie, takže Jugoslávie už není v Evropě, to je mimo Evropu, takže my se staráme, aby nebyla válka tady, ale na Ukrajině je a můžeme ji rozdmychávat. Ta už není v Evropě. Ta směřuje do Evropy. Jo, teďka dokonce tady mám dokument, kdy jsem tedy jako jediný hlasoval proti, který je to rezoluce o potřebě neochvějné podpory Evropské unie Ukrajině, 2 roky od začátku útočné války Ruska proti Ukrajině. To je celý název. Jo. A tady se konstatuje, že tento konflikt je konflikt mezi autoritářstvím a demokracií. Aby bylo jasno, autoritářství to je Rusko a demokracie je Ukrajina. Jo? Vidíme jaká. Jo, čili demokracie je Ukrajina. Jo? Ty hákový kříže, ty červeno-černý prapory, symboly, bandery, trojzubce. Ano, to, že se po největších vrazích tam pojmenovávají hlavní třídy, že se jim staví podmínky. Jo, to všechno je v pořádku. Zakazování politických stran, represe, zavírání televizních stanic, zakazování novin, zakazování ruského jazyka a jiných menšinových politických stran. Ano, to všechno je demokracie. Jo, to je demokracie podle tohoto. Takže už jenom proto bych proto nemohl hlasovat. Ale a tohle to vy říkáte jediný. Myslím jediný z České republiky, anebo jediný i z celé frakce? No, nebyl jsem jediný z celé frakce, se mnou hlasovali z naší frakce Rakušani. Jo, ale Němci a Francouzi se zdrželi. A když se zdrželi, tak jsou v podstatě jakoby pro. No, tak se... V Evropské unii, u nás, Evropský, parlamentu je, kdo se... Když tady je návrh nějaký a někdo pro něj nehlasuje, se zdrží hlasování, tak nesouhlasí s tím návrhem. Proto nehlasuje proto. Nesouhlasí s tím návrhem. Tak se zdržuje. Nechce jít proti z nějakého důvodu. A návrh je přijat, jestliže je pro něj většina hlasujících. V Evropské unii to je jinak. Tam je většina těch, co hlasovali pro nebo proti. Takže ti, co se zdrželi, se nepočítají. Takže oni usnadňují to, aby ten návrh prošel. Jo, oni to tak třeba nevnímají. Já občas se taky zdržím hlasování, protože na jedné straně nemůžu být pro a na druhé straně ani nemůžu být proti. To je velmi často, protože ono taky jako v těch střevech ten návrh, ten název toho návrhu té zprávy, jak oni říkají, oni jsou to rezoluce fakticky, ale říká se tomu zpráva, tak ten název vypadá hezky, ale ty střeva jsou na zvracení. No. A prostě s nima souhlasit nelze. Jo. A tady o potřebě neochvějné podpory Evropské unie mimo jiné se varuje před omezováním vojenské pomoci Ukrajině, má se výrazně zvýšit výroba a pokrytí potřeb Ukrajiny, doplnění vyčerpaných zásob členských států a mají se na Ukrajinu dodávat rakety dlouhého doletu, to tady mám tlustě potrženo, jako jsou rakety Taurus, to jsou ty rakety, které mají dostřel 500 km, či mohou zasáhnout Moskvu. Jo, takže Evropská unie a všichni poslanci z České republiky hlasují pro, nebo se někteří zdrželi, jako 3 poslanci z hnutí ANO. A Kateřina Konečná, jo, ostatní, pokud byli přítomní, hlasovali pro tento návrh. Takže oni podporují útočnou válku, protože toto nejsou obrané zbraně. Raketa s doletem 500 kilometrů není obraná zbraň. A my máme v zákoníku trestním paragraf 406, to je podpora útočné války. Jo, 400,
5 až 4. Je to 405 jsem byl odsouzený já, to je podpora genocidia, nebo popírání nebo podpora genocidia. Jo, tak... Za to jsem byl já odsouzen. Tak je to 406, 407, myslím. Ano. Jo, takže... Takže jako oni jednají proti zákoně v podstatě. Ano, jo? Oni jednají proti zákoně a tohle to je daleko větší nebezpečí než všechny Green Dealy a je to ještě větší nebezpečí než omezování demokracie. Pane doktore, tohle to je téma, o kterém bych si chtěl popovídat ještě jako trošku déle, ale protože máme 20. hodinu, tak si dáme teďka 4 hodinky přestávku. A po přestávce se tady toho tomu ještě vrátím, než dáme prostor posluchačům na otázky, ano? Ano. Tak, vážení, my si teď pustíme pár písniček, pan doktor se půjde občerstvit, já taky, a ve 8:45 se opět tady u mikrofonu sejdeme a uslyšíme s vámi. Tak máme po přestávce a já ještě jednou vítám pana doktora Ivana Davida, dobrý večer. Dobrý večer. A vážení posluchači, ještě než dáme prostor vám na vaše otázky, mám tady jednu velmi důležitou otázku, probrat bych chtěl tady odsud ze studia. Naši přátelé, asi opakovaní Oskar Krejčí a Jarda Štefec, tak ti nevěří, že by tato válka západu, anglosasů proti Rusku prostřednictvím Ukrajinců, že by neměla vyústit ve velký konflikt. V současné době probíhá cvičení, velké cvičení o 50 tisících vojácích. Švédsko, Finsko a pobaltské státy. Ruská strana to označila jako velikou provokaci, protože se tam netrénuje obrana, ale útočná válka. Pane doktore, vy tam sedíte s těmi poslanci. Probíráte tam určitě Ukrajinu, protože to je vždycky téma jedna i v Evropském parlamentu. Sdílíte stejný názor, pardon, jako má Jarda Štefec nebo Oskar Krejčí, že to nehrozí ten globální konflikt, který by logicky přerost v jadernou válku? Já si samozřejmě profesora Oskara Krejčího velmi vážím a stejně tak pana inženýra Štefce, který je navíc tedy vojenským odborníkem a vynikajícím znalcem zbraňových systémů. Čili oni mají důvod předpokládat, že asi budou lidé jednat racionálně. To znamená, že budou vycházet z těch předpokladů, jaksi z reality. Ovšem, jestliže jsem hovořil o Oskaru Krejčím, tak to stanovisko, že válka nehrozí, to mě říkal asi před 2 lety, jo, čili ta situace tehdy vypadala jinak. Já mám za to, že já nevěřím prostě tomu, že se lidé budou chovat racionálně. Bohužel moje zkušenost s těmi politiky současnými v Evropské unii je velmi špatná v tom smyslu, že oni uvažují, jak říkáme v našem oboru, katatymně, to znamená, jak si pod vlivem emocí, přání, dojmů, obav a podobně, takže... Nikoliv podle reálné situace, že nehodnotí věci střízlivě, a proto se obávám, že se mohou rozhodnout neracionálně. Já taky. Jo, že se mohou rozhodnout neracionálně a prostě dospět k závěru, že mohou válku s Ruskem vyhrát. Jo, protože dlouhodobou touhou je Rusko jako zničit a rozdělit ho na části. Bývalá ministryně zahraničních věcí Polska, paní Anna Fotyga, která je v konzervativní frakci v Evropském parlamentu, neustále vymýšlí jako něco proti Rusku, zorganizovala tam velikou akci, kam si pozvala zástupce různých sibiřských národů menšinových, kde tedy hovořili o tom, jak rozdělit Rusko na části a věnovat ho těm sibiřským národům, to znamená v
podstatě umožnit těžbu nerostných surovin Ruska, protože prostě by se dali nějaký korálky pár lidem a samozřejmě obrovský objemy nerostného bohatství by se z Ruska vyvážely, a nejenom nerostného bohatství, protože dnes je strategickou surovinou jsou potraviny a Rusko je schopno produkovat obrovské množství potravin a jaksi velmi rychle zvyšovat výnosy. Takže podle mě ta obava, že ten současný konflikt přeroste jaksi ve válku, kterou lze označit jako světovou, ta obava tu tady mám. Ono je potřeba si totiž uvědomit, že na jedné straně Rusko bojuje o přežití. To není prostě agresor, který by se cítil být silný a proto se snažil z nějaký libovůle, že se Putin špatně vyspal, útočit na jiné země. To je země, která je prostě zahnaná do situace, kdy všude kolem ní jsou vojenské základny a kdy je trvalý zájem na prostě vlastnit to a mít přístup k těm zdrojům, které Rusko dneska má. Jo, to platilo už od tatarských nájezdů přes Švédy, Poláky, Francouze, Němce. Prostě to se neustále opakuje, to je ten drang nach Osten. To dneska není nic jiného. Jo. Samozřejmě, že Rusové to cítí, když někteří křehcí intelektuálové se domnívají, že se ubrání tím, že nebudou dělat nic. A stejně ohroženy jsou Spojené státy, protože ty jsou závislé na to, že dolar je dominantní měnou a že ho mohou tisknout podle potřeby, že mohou jaksi krást a vydírat a provádět genocidu, kde se jim zlíbí. A jestliže oni přijdou o tuto příležitost, tak ty Spojené státy budou třikrát menší, nemyslím rozlohou, ale myslím bohatstvím a vlivem. Takže a je nakročeno BRICSem. I Spojené státy bojují o přežití, ano. Čili to je zápas na život a na smrt, kdy ta Ukrajina je pouze prostředkem tohoto konfliktu, není stranou toho konfliktu. Jo, je to země, která bojuje jaksi v cizím žoldu za cizí zájmy. Ano. Jo, čili takhle to vidím. A za těchto podmínek jako ani jedna strana se nechce vzdát svého přežití. Jo, čili to samozřejmě, a vedle toho tady je ta neschopnost realisticky hodnotit situaci ze strany těch západoevropských politiků. Já slyším ty výroky od lidí, kteří mají vysoké postavení a říkají, no my přece jsme na tom daleko líp než to Rusko, my ho snadno můžeme porazit, máme víc tanků, víc letadlových lodí. To říkal už Napoleon, to říkal Hitler. Ano. Jo, čili a ta válka by se nás dotkla, protože moderní válka vždycky zasahuje do velké hloubky za frontou a ta fronta se může přesunout k nám. Ano, jo, ano. A jestliže oni říkají, že Rusko hodlá napadnout jiné země, tak je potřeba si říci ano, Rusové opravdu byli v Paříži, ale byli v Paříži poté, co se Napoleon vydal na východ. Ano, Rusové byli v Berlíně, ale poté, co se Hitler vydal na východ. Jako a my si nemůžeme přát, aby, když to řeknu symbolicky, Rusové byli v Bruselu jen proto, že v Bruselu jsou idioti. Ano. Tak, protože tady je dost dotázek, tak my se dáme na ně, do nich, na SMSky. Dobrý večer, jsem moc ráda za dnešního hosta. Otázka je, nezrychluje Uršula s celou EU ty nesmysly, protože budou volby a oni to chtějí stihnout? Děkuji a přeji hezký večer, píše Silvie z Ústí.
No, myslím, ta Green Deal a tyhle. Ano, ono je nahromaděno velké množství jaksi nedodělků v Evropském parlamentu, proto teďka značně přibývá těch věcí, o kterých se hlasuje, aby to ještě stihli předtím, než skončí toto volební období. Jo, to je pravda, že se to urychluje. Ale na druhé straně už existuje protitlak. Jo? Bylo to prostě vidět na tom Euro 7, kdy se snažili ty naprosto nesmyslné požadavky na omezení jaksi, spalovacích motorů. No, ano, těch škodlivin ze spalovacích motorů jako za hranici technických možností, tak prostě tyto věci už se minimalizují. Jo? Ale prostě ty hlavní důsledky tady jsou a je potřeba říct, že zelený úděl vlastně teprve začínají se projevovat jeho důsledky, že on není plně rozvinut a není v té fázi, kdy už by bylo vše hotovo. Jo, teprve ty důsledky přijdou. Je to tak, já jsem se dneska dočetl, nebo včera, že Etna vypouští mnohem víc CO2 než celé lidstvo dohromady. No, to je, protože teďka jako je živá, že jo, takže vypouští tolik, když je to všechno nesmysl. Jdeme dál, pane doktore, protože dobrý večer. Na Seznamu vypustili článek, že naše vláda ruší společná jednání s Ficovým kabinetem. Tak to už ten ukrajinský fialový premiér docela odkryl karty o svém chavém rozumu. Děkuji za glosu od vás, Karla Závířova. O tom jsme už ale mluvili. Ano, o tom jsme mluvili a Slovensko je sice poloviční počtem obyvatel, ale já mám pocit, že proti Ficovi je Fiala opravdu trpaslík. Ano, ano. Souhlasím. Dobrý večer, pánové. Je vám znám pravý důvod chemtrails? Děkujeme za odpověď. Anna Chcimír. No, já jsem na to byl dotazován včera na besedě v Českých Budějovicích a já se k tomu odmítám vyjadřovat, protože já tu problematiku nesleduji, prostě tomu nerozumím a některé ty údaje vypadají velmi věrohodně, některé jsou velmi spochybňující a protože to prostě nesleduju, tak se nemohu přidat na žádnou stranu, to není žádné chytráctví. Prostě tomu nerozumím, tak se k tomu nebudu vyjadřovat. Jasně, ano. Já teda mám jeden důvod věřit, že něco takového je, protože to vidím na obloze tady. Když tady máme blízko letiště, je tady koridor letecký a když lítají letadla ve stejné výšce, ve stejném směru a je to normální letadlo, tak má krátkej ten páring, krátkej ocas a ty se hned rozplynou. Ale když letí s tím chemtrails, tak to letí, je to tam za ním a je to tady třeba 6 hodin. To my nevíme, jestli letí s chemtrails. Ale co tam je, nevím. Ale já si pamatuju, že malý dítě jsem šel s tatínkem na procházku a zastavila ho nějaká babička, ukazovala. Tam za letadlem byla dlouhá bílá čára a ona se optala, pane, co je to za boží znamení? Jo, to není nic novýho, že tam jsou tyhle ty projevy. A já opravdu nevím, jestli to jsou chemické látky. Je to možné. Na vlastní oči, neříkám, že to není možné, ale to není důkaz. Na vlastní oči jsem viděl letadlo. Já jsem s sebou neměl telefon, že bych to natočil. Když jsem to netušil, letělo letadlo a nebylo za ním nic. A tak jsem to tak jenom seděl, bylo to v létě, tady jsem seděl na terase. Ale za ním něco bylo. A najednou za ním se velká bílá čára a táhla se až za obzor. Opravdu k tomu nemám co říct. Jako... Já jsem přesvědčen, že něco pouštějí. Já jsem přísný na důkazy, protože jsem se zabýval výzkumem a pánové, u Moravce napadl ministr Dvořák za STAN. Pane, ten Dvořák, to je taky duševní gigant. Jo. Pana Macha, že SPD jsou fašisti. Věřím, že jej budete žalovat. V EU volbách věřím, že vaše 4 poslance. Díky, vaše Q. No. Tak to... Tak já myslím, že pan Dvořák nestojí za to, abychom se s ním jako nějak vypořádávali.
prostě jeho výroky nemají cenu fajfky tabáku. To je směšný. Nehledě na to, že víme, jak fungují naše soudy, prostě to nemá cenu prostě se s ním soudit. Jako když soud konstatoval, že prostě jestliže Respekt označil SPD za fašisty, takže že na to měl právo. No to je nehoráznost od toho soudu. Jako nám nezbývá, než jako respektovat výroky soudu, ale bohužel o nějaké objektivitě bych asi nemluvil. Mně to říkejte, pane. Já vím, no, tím spíš. Tak, máme telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme vás. Já bych jenom chtěla panu Davidovi říct tomu chemtrail. Já jsem udělala dokonce i video, kde pilot sám ukazoval, jak je to všechno vybavené těma bombama a ukazoval, který tripky a všude tohle to možno. A říkal, proto říkal, že s tím skončil a že ho vyhodili od letectva. Takže tohle to je zdokumentované a je hodně videí i na YouTube. Naschledanou. Naschledanou. Já už jsem se k tomu vyjadřoval. Já jsem to video viděl taky mimochodem. No. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Dotaz na pana Davida. Jestli ho někdo z našich dalších europoslanců překvapil v tom dobrém, jestli je to v politice tedy možné. Hodně preferenčních kroužků v eurovolbách přeje Michal 62. Jestli z našich dalších europoslanců vás někdo mile překvapil? Dobrá otázka. No, jako v politice je potřeba uplatňovat trošku své rázný měřítka. Jo? Tak někteří ti kolegové jsou jaksi vysoce kvalifikovaní, vzdělaní, inteligentní, ale prostě nemohu s nima souhlasit často s tím, jak rozhodujou. Hmm. Čili já je respektuju, mohu si pro jejich kvalifikacích i vážit, ale bohužel mám málo kdy příležitost jako s nima být zajedno v tom, jak jednají. Jo. Takže prostě problém s tím mám. Jo. Jo, tak Kateřina Konečná nepochybně velmi pohotově reaguje, argumentuje, ale jak říkám, prostě někdy se tomu hlasování vyhýbá, prostě, nebo protože je tedy v takové situaci, kdy se musí rozhodnout mezi dvěma zly, jestli teda naštve veřejnost v České republice anebo svý kolegy v politické frakce. No, ale to je dobře, že to posluchači vědí, mělo by se to dostat na veřejnost víc, protože člověk by měl ve volbách volit vždycky takového kandidáta, o kterém ví maximální míru informací, aby nenalít. Tak jako teďka píší voliči pětikolky, že nalítli, že si myslí, že bude líp a že to je hrozný. Takže paní Konečná mnohdy radši nehlasuje vůbec. No, radši nehlasuju, já se jí sice nedivím, ale já mám prostě to štěstí, že já si říkám, co chci. Kdo to má? Jo. Ano. Já si říkám, co chci a jako s tím, jak si jsem zcela v souladu s politickým hnutím, který reprezentuju v Evropském parlamentu. Pane, to je štěstí. Jako. To je štěstí, ano. Pane doktore, důležitá otázka. Teďka kvůli těm eurovolbám. V současné době frakce ID nemá dostatek poslanců, europoslanců, na to, aby dosáhla na tu blokační menšinu. Myslíte si, že po těch volbách, kdy jsou velmi silné strany teďka AfD v Německu, kdy mají nejvíc poslanců, úplně teda jako myslím Němci, Holanďani, myslíte si, že by se po těchto volbách mohlo štěstí přivrátit na stranu vlasteneckou a že by tu blokační menšinu ID mohla získat? A víte, ty frakce vznikají a zanikají. Jo.
A taky to členství v těch frakcích nemusí být vždycky stabilní. Finové z naší frakce odešli k frakci konzervativní. Někteří poslanci němečtí, francouzští prostě byli vyloučeni nebo odešli. Byli vyloučeni například proto, že přestali podporovat Marine Le Pen. Jo? Čili jako tím pádem nemohli být v naší frakci. Že? Ano. Vlastně zradili tu politickou stranu, která je členem naší frakce. No a někteří jiní, například Italové, někteří prostě odešli k lidovcům, protože to pokládají z hlediska vlastní kariéry za výhodnější. No. Takže prostě naše frakce se zmenšila. Měli jsme 74 poslanců, teď máme 65 a potřebovali jsme 71 nebo 72, jo, abychom měli na tu blokační menšinu. A ono těch menšin je několik, záleží na tom, co má blokovat. Jo. Takže a pak je teda problém, jak bude vypadat frakce po těchto volbách, jo? Protože je docela dobře možný, že ta frakce se udrží pohromadě a v tom případě nepochybně zesílí. A je možný, že prostě vznikne nová frakce, do které vstoupí někteří, kteří jsou teď v konzervativní frakci a prostě ty frakce budou prostě vypadat jinak. Jo? Ono to má i svůj jiný smysl, protože v Evropské unii v podstatě se uplatňují belgický zákony a belgický pracovní právo je takové, že zvýhodňuje velmi silně zaměstnance. To znamená, že ta frakce, když zůstane pohromadě, tak v podstatě musí jaksi udržovat pracovní místa všech svých zaměstnanců. Aha. Jo? A s některými nemá nejlepší zkušenosti a ráda by se jich zbavila. A to se jí podaří za předpokladu, že se vytvoří nová frakce, která už nebude mít odpovědnost za ty zaměstnance té předchozí frakce. Jo. To ale takhle postupují jiné frakce, jo, protože je to prostě snaha vyčistit vzduch. Jo. Byla jednu chvíli se mluvilo o tom, že se spojí naše frakce s frakcí konzervativní. My jsme byli ostře proti, my bychom se ocitli v jedné frakci s ODS, jo. Což teda pro nás je těžko představitelný. A nebyli jsme, jaksi, já teďka jsem vlastně předsedou národní delegace, která má jednoho člena, jo. Takže jako moje síla není taková, i když samozřejmě jsem dotazován na to, jaké má jaksi stanoviska, protože jsem jako členem vedení frakce, ale byli i jiní proti, jo. Čili těch důvodů může být celá řada. Jo. My prostě v řadě otázek například s Poláky z konzervativní frakce máme ostře odlišná stanoviska, jo. Takže jako nemůžeme s ním být v jedné frakci, jo. Tak uvidíme, jak se to vyvine. Jak se to vyvine, jak to dopadne po volbách. Tak to jdeme dál. Dobrý večer, pánové a posluchači, děkuji za pěkný pořad. Řekněte, pane doktore, vy se v tom Evropském parlamentu setkáváte i s jinými frakcemi na jídle a tak. Myslíte si, že jsou všichni takoví válečníci, jak to hlásají za tím pultíkem? Vždyť spoustu jich má také děti nebo vnuky. A nebo mají opravdu tak vymité hlavy? A za druhé, to je první otázka, je tam ještě jiná frakce mimo ID, která by se alespoň trochu přibližovala tematicky k ID? A kam patří ANO? Moc děkuji za odpověď, píše paní Milena. Ano. Já zase nechci, jak si tady brát čas tím, že budu popisovat frakce, což si stejně nikdo nezapamatuje, protože to je poměrně složitý. Ale my hlasujeme často ve shodě, v některých otázkách ve shodě s konzervativní frakcí, to jsou třeba otázky kolem Green Dealu. Ale někdy v zahraniční politice hlasujeme s většinou levice, jo. Jo, to jsou takový jako paradoxy. A dost často hlasujeme s částí
řekl bych, rozumnější části lidovecké frakce. Jo. Takže prostě takové koalice jsou, ty koalice jsou proměnlivé podle toho, o jakých otázkách je řeč. Jo. Protože s levicí nemůžeme hlasovat v otázkách Green Dealu. Jo. To nepřichází v úvahu. Ale jsou tam všichni ale, takový válečníci. Ale my s nima hlasujeme často proto, že jsme s nima ve shodě v tom, že nechceme zasahovat do záležitostí jiných zemí. Mm. Domníváme se, že to je prostě věc lidu té země, aby si ve své zemi udělala pořádek a ne, že my jim budeme z Bruselu říkat, co mají a nemají dělat. Jo? To je prostě v naší frakci jako neakceptovatelný a taky to tak část vidí část levice. Jo? Ale jako v jiných otázkách zase s nima souhlasit v žádném případě nemůžeme. A jako prakticky nikdy nehlasujeme se zelenými, jo. Nebo se socialisty, což je teda bohužel, ať jsem byl dlouho v sociální demokracii, tak to, ty socialisti dneska nemají vůbec nic společného s těma myšlenkama sociální demokracie. Ano, jo. Ano, takže to je naprostá hrůza a s nima se neshodneme v ničem. Jo. Takhle to prostě je. Kam patří poslanci, europoslanci? Ano. Ano, to je frakce Renew, který se taky říkají Macronovi liberálové. A to je taková zvláštní frakce, kde je na jedné straně ANO a na druhé straně Progresivné Slovensko. Jo. To jsou ty největší fanatici a šílenci. Protože z této frakce pochází také šéf Výboru pro životní prostředí, což je zelený fanatik, ale není u zelených, je ve stejné frakci jako ANO. Jo. Jo, takže a jako paní Charanzová, která už jaksi v ANO není, ačkoliv tam dva roky teda v podstatě vedla tu národní delegaci, tak tato pokládala za velikou výhodu, že jsou v této liberální frakci, protože ta liberální frakce je jaksi součástí té nepsané koalice socialistů, lidovců a těch liberálů, jo, kteří, když se shodnou, oni mají dohromady většinu, asi 55%, a když se shodnou, tak už ty ostatní nemusí nic dělat, protože je upečeno. Ale jako být za cenu, že hlasuju pro perverzní návrhy, být u toho, to se obávám, že teda není úplně správná pozice. No, to ne úplně správná, naprosto není no, správná. No, to říkám eufemisticky. Takže, dobrý večer, když už musím, protože tentokrát je to potřeba, volím jednoznačně vás, pane doktore. Nějaká veselější historka z toho evropského nesmyslu? Děkuji. Marian K. Severin. Veselá historka. Tak občas se vyskytnou a teďka zrovna nejsem nějak asi na to naladěn. Mě nenapadá veselá historka, spíš hrůzy. A předtím, říkal, se setkávám s těmi poslanci na obědě. Tak to bylo ze začátku. Jo. Já na ty obědy nechodím, protože za prvé mi tam moc nechutná, za druhý jsem tam chodil, když jsem zrovna měl čas, a když jsem zrovna měl čas, tak to bylo ve chvíli, kdy se nejednalo, takže tam přišli všichni. Takže jsem stál v dlouhý frontě, pak jsem se dostal, tam je 7 okének, kde mají ryby a bez masí jídla, prostě jo, italský styl. A tak vystojíte tu frontu a většinou se mět ryby. Oni vám dají to jídlo a pak stojíte další frontu k pokladně, abyste to zaplatili. Než to zaplatíte, to vystydne. A pak hledáte volný stůl, což je téměř jako nemožný. Jo, takže to jídlo je úplně studený. Jo. Čili já si kupuju bagety v obchodě ve Štrasburku a v Bruselu si kupuju bagety, protože tam je jaksi bageterie přímo v té budově. Jo. Takže já na obědy nechodím, upřímně řečeno, ani je nechci moc potkávat. Jo. Jako po těch letech už,
už jako sice se zdravíme, ale jako je to formální zdvořilost, jo, protože oni mají důvod mě mít neradi, protože já zvyšuji jejich popularitu, abych tak řekl. Ano. Tak jdeme na další dotaz. Zač utrácí europoslanci tak vysoký měsíční plat? Ptá se posluchačka z Moravy. No to já nevím, oni se mě s tím nesvěřujou, jo. Tak my máme o třetinu vyšší plat, než mají poslanci v Národním parlamentu. Jo. Takový ty řeči, že bereme 500 000 měsíčně, nesmysl. Jo, to je nesmysl. Opravdu máme teda větší plat než poslanci tady. A je to samozřejmě trošku víc nepohodlí, protože je to spojený prostě s cestováním, který prostě jet jednou za tři týdny 600 km autem, já si řídím sám a zase zpátky, není žádný velký pohodlí a tam prostě cestovat, aby pořád ve stresu. Já jsem byl v poslanecké sněmovně jedno volební období před čtvrtstoletím, takže to můžu srovnávat. Jo. Já si myslím, že jako je to přiměřený, že tedy europoslanci mají vyšší plat, jo. Ale jako není to čtyřnásobek, jak si někdo představuje. To mají komisaři. To já vůbec nevím. Já mě to upřímně... Tady to vyšlo někde, jo, na Facebooku nebo na internetu. Mě to upřímně řečeno moc nezajímá, jo, protože já mám takový stanovisko, že politik má být advokát. Jo. Politik má být advokát a vy potřebujete, aby se někdo staral o vaši věc, aby vyhrál jaksi vaši kauzu. Jo? A vy nehledáte toho advokáta, který bere nejmíň. Ale vy hledáte toho advokáta, který vám vyhraje ten spor. A když budete trvat na tom, že ten advokát musí mít malej plát, no tak spousta lidí advokáta dělat nebude za ty peníze, protože při svých schopnostech jsou schopni dělat něco jiného. No a vy asi budete těžko vyhrávat ty spory, jo. Takže jako pokud platíme ořechy, tak si můžeme najmout jenom opici, jo. Tak další dotaz. Dobrý večer všem. Děkuji za vaši práci. K těm chemtrails jen tolik, že jsem slyšela, že v jiných zemích kolem toho toto nebylo vidět. Ale udivuje mě, že naší vládě to nestálo za námahu to zjistit a učinit prohlášení k obyvatelstvu. Lítalo to od roku cirka 2003 a co náš vzdušný prostor? Zdraví Ema. Jo, tak podívejte se, já se tím nezabývám, jo, ale to není, že bych se tomu vyhejbal, já mám jiný starosti, já to nevím, prostě já k tomu nemám co říct, jo. Jo, tak když se mě někdo zeptá, jak je to s tím, že obilí z Ukrajiny je otrávený, no tak možná je, možná není, já nevím, ať se tím někdo zabývá, objektivně to zhodnotí, popíše to, což se ostatně stalo, jo, a pak se máme o čem bavit, ale tady pokud se zabýváme domněnkama, jo, bez důkazů, a je pravda, že by se tím asi někdo měl zabývat. Jo, ano, je, jo, protože ale, to lidi pozorujou, vidějí to, já taky. Ale my nevíme, co přesně vidíme. Jo. Jako, bohužel moje zkušenost je taková, že někdo si veme jednu tabletku a ví, že jestli to je dobrý nebo špatný lék, jo, tak to je z hlediska zkoušení léku naprosto směšný, jo, protože jako do toho hodnocení vnášíte svoje očekávání, bez toho, jo, ten placebo efekt, bez toho nemůžete být, a zrovna tak, když si a priori myslíte, že je někdo špatný, no tak je prostě z vašeho hlediska špatný, jo, a jako nic s tím neuděláte, jo, takže já si myslím, že je potřeba ty věci objektivizovat, prostě zabývat se tím, pokud je tady to podezření, tak by to mělo být potvrzeno nebo vyvráceno a následovat by měly nějaké opravné prostředky, sankce, řešení, tresty a tak dále, jo. Ale já jako nejsem ten, kdo se zabývá chemtrails, jo. Proč? Dobrý večer, pánové.
Pane doktore, vidím na internetu, že máte hodně předvolebních mítingů. Nestává se vám, že vám tam chodí lidé z opačného tábora dělat brejgr, tak jak se to stalo v roce 2019, ptá se posluchač Josef. No, nám se to nestalo zatím. Mám na mysli poslední týdny, kdy tedy děláme po celé republice besedy, kterých se účastním. Zítra mám být v Křižanově na Vysočině, ale včera jsem byl v Českých Budějovicích, minulý týden v Liberci a v Mladé Boleslavi, ale zatím jsem se s tím nesetkal. V té Mladé Boleslavi vznikla vášnivá diskuse, a tomu se nelze divit, která se týkala elektromobility, jo, protože to se samozřejmě lidi v Mladé Boleslavi bytostně dotýká, takže tam byla celkem ostrá hádka, ale to nebyla hádka jako o politické postoje, to byla prostě o technické hodnocení. Tak teďka nám tady někdo volal a zrušil to, takže můžete zavolat znova, protože SMSky nám tak zatím došly, takže já se zatím zeptám pana doktora na další věc z Evropského parlamentu. Jakým způsobem, řeknu to takhle, jsou tady lidi, kteří se hodlají dát teďka dostat do Evropského parlamentu, například tam kandiduje, nebo oznámil, že tam bude kandidovat ten mladý kluk Matěj Gregor. A nebo tam byl jiný, který říkal, já jim to tam ukážu, ale teď je ten telefon, tak ho vemu a potom se k tomu vrátím. Takže dobrý večer. Hezký večer, pane kapele, zdravím pana doktora Davida, Zajíček Mochov, neočkovaný volič SPD. Tak se ptejte. Měl bych dotaz na pana doktora, on se před chvilinkou zmínil o tom placebu. Jak je to prostě, jak je to v těch dávkách prostě, že na někoho vyjde placebo, někdo dostane tu ostrou dávku? No, vy máte na mysli zkoušení léku? Ano. Ne zkoušení, teďka jak byly ty vakcíny proti tomu covidu, že já znám spousta lidí, dostali 4 dávky a nic se jim nestalo a znám třeba přímo kamarády, který to odnesli už tady nejsou. No, to asi s placebem nesouvisí. Já si myslím, že to je tím, že prostě to, co se označuje jako vakcína, a patrně to teda by se jako vakcína označovat nemělo, tak působí na každého jinak. Lidé jsou různě citliví a mají různé predispozice k různým vedlejším účinkům a podobně. Takže to není placebo, že by schválně někomu dávali jaksi zcela neúčinné látky, jo? To o tom pochybuju. Ono se to totiž hodně tehdy, když byly to očkování, tak se to hodně říkalo, že jsou tam 3 druhy. Jeden je placebo, jeden je ta vakcína jako léka a jeden je smrtící, jakoby, že ty lidi umírají. To se říkalo hodně. No. Já o tom silně pochybuju. Ono, kdyby to dělali jaksi pokusy na lidech, abych tak řekl v uvozovkách, tak to by samozřejmě někdo musel jako sledovat, kdo co dostává, aby to mohl porovnat. Jo. A to prostě v těch podmínkách té praxe, jak se to provozovalo, není vůbec možný. Jo. Jinak samozřejmě dneska je standardem při zkoušení léku v té jaksi řekněme pokročilé fázi zkoušení dvojitě slepý pokus. To znamená, že ten, kdo ten lék dává, neví, co dává. Ano. A ten, kdo to hodnotí, jako taky neví, co kdo dostal. Jo. Takže jenom tak to má smysl, protože úplně všechno má placebo efekt. Jo, dokonce i onkologické léky mají placebo efekt. Jo. Jo, že když věříte, že dostáváte dobrý lék, tak ano, samozřejmě ano. Ten organismus na to reaguje daleko příznivěji. Než, jo, ukázalo se třeba i u chronické schizofrenie, že když podáváte placebo, tak ten stav těch pacientů se výrazně zlepší.
A zlepší se proto, že s nima chodí se jich vyptávat, jak se jim daří, a do té doby si jich nikdo nevšímal. Jo. Takže jako prostě placebo efekt je nesmírně silný efekt a je někdy u některých typů léků srovnatelný jaksi s účinkem samotného léku. Já nevím, který antický lékař to řekl, to si nepamatuju, lékař léčí, příroda uzdravuje. No jo, no tak to jsou samozřejmě takový, jako jestli to bereme tak, že ta příroda je jaksi uvnitř toho organismu a že tam hraje roli to vnější prostředí, tak to určitě velkou roli samozřejmě hraje, no. Takže díky a stačí nám. Ještě Petrinku, měl jsem velmi dobrýho kamaráda z dětství, dostal dvě injekce toho Pfizeru a jeho ošetřující lékař tomu řekla, třetí už vám dát nemůžu, že bych vás zabila. No a už tady není. No to já nevím, já jsem dostal dvě injekce prostě proto, že bez nich by mě nepustili do Bruselu, takže a nepustili by mě vůbec do letadla, jo, čili bych nemohl vykonávat jaksi svoji práci a po té druhé injekci mě bylo hodně špatně, ale a po té druhé injekci asi za 3 týdny jsem onemocnil covidem, jo. Takže já nemám velký důvod jako věřit v to, že by se jednalo o skutečně teda fungující vakcínu. No ano, to nebyla vakcína. Jo, čili já jsem tady na tomto místě, jak teďka sedím s panem Kapalem, jako řekl na začátku toho covidu, když se mě ptal, jaký bude vývoj, tak jsem řekl, ten covid tady s náma bude na věky, my se ho nezbavíme, ale může se změnit v daleko slabší anebo daleko silnější infekci. A jediná šance je, že bude objevena vakcína, která bude účinná. Skutečně účinná. Ale skutečně účinná. Jo, to jsem tady řekl a tehdy žádná vakcína nebyla. Ano. Pak mě nějaký lidi jaksi obvinovali, že propagují vakcíny, které škodí. Jo. To je samozřejmě naprostý zkreslení. Prostě tato vakcína se neosvědčila. Co k tomu dodat? A já se obávám, že jsou v tom rysy podvodu, jako s úmyslem se obohatit, což teda je na jaksi několikanásobný trest smrti, abych tak řekl. Ano. Vzhledem k rozsahu těch škod. Takže ještě něco. Díky za zavolání. Hezký večer, zbytek večera a děkuju. Prosím, naschledanou. Tak ono, co se týče toho covidu, protože máme kousek do konce pořadu, tak já jsem teda neočkovaný a v zásadě jsem odmítal to očkování, protože jsem tomu zkrátka nevěřil a pak jsem covid dostal, protože mě s ním nakazil kamarád. Tady v tomhle studiu. On, to je paradox, on to přežil úplně lehce, takový taky v podstatě mladší. Ale já jsem myslel opravdu, že to nepřežiju. A jsem přesvědčený, pane doktore, 100%, že kdyby mě poslali do nemocnice, takže jsem tady už dneska nebyl. Protože jak se tam dělali ty tracheotomy a já nevím, co ještě, a vodky stýčilo se to, tak se to rozjelo. Já jsem teda 10 dní nejet, jo. Já jsem byl vyhublý na kost, ale přežil jsem. Já bych o tom nespekuloval, jako protože tady vynášet nějaký soudy je těžký, protože lidé jsou různí, jsou jaksi různě disponovaní, takže jako na základě jednotlivých případů usuzovat o nějaký všeobecnosti není vůbec na místě. Tak úplně poslední dotaz. Dobrý večer, pánové, díky za dobrý pořad panu doktorovi i za jeho postoje, za pravdivé, i když často nepříjemné informace o dění v Evropském parlamentu. Jsem přesvědčena, že vaše hlasování, mnohdy menšinové, jsou zcela v zájmu naší vlasti. A otázka. Chtěla jsem se zeptat, jak hodnotíte setkání a kolik lidí chodí za vámi, jaký je zájem v jednotlivých městech. Díky za to, píše posluchačka Marie.
No, my musíme podle mého soudu zlepšit propagaci, aby se lidé více dozvěděli o tom, že se ty akce konají, jo, protože jako řada lidí pak říká, no, my bychom tam byli přišli, my jsme se to nedozvěděli. Jo. Takže jako když házíme do schránek stovky, tisíce letáků v tom městě, kde se to koná, tak přijdou desítky lidí. Ale myslím, že by bylo dobré, že by se to dozvěděli i lidé, kteří přijít nemohou, aby se prostě dozvěděli, že se něco takového koná. My z toho děláme videozáznamy, které je možné se podívat na ně. A protože ty besedy trvají kolem 2 hodin, je to příliš dlouhé pro většinu lidí, tak se snažíme z toho vybírat jako zajímavé úseky a zveřejňovat je a šířit je. Jo. Ale musíme jaksi lépe skoordinovat tuto činnost, protože ten dosah je menší, než by bylo potřeba. Tak, vážení posluchači, děkuji, pane doktore, že jste vážil cestu k nám do studia. Já se s vámi loučím se i s panem doktorem, europoslancem, a věřím, že nejenom současným, ale i budoucím, Ivanem Davidem. A zítra ve čtvrtek si budu povídat s panem bývalým senátorem Jaroslavem Doubravou. Ten pořad má název Co na to všechno říkáte, pane senátore? Takže to bude zítra od 19 hodin. Pane doktore, ještě jednou děkuju moc. Přeju hodně úspěchů nejenom v práci v Evropském parlamentu, ale i v těch červnových volbách. Já osobně budu volit SPD a budu kroužkovat dvojku. Já děkuji za přízeň a děkuji za pozvání a pozdravujte pana Doubravu. Budu ho pozdravovat. Děkuji. Takže já se zase potom ještě před volbami ozvu, abychom si udělali ještě další pořad, ano? Ano. Takže vážení posluchači, to bylo z dnešního povídání s europoslancem Ivanem Davidem všechno. Já se s vámi také loučím a přeju vám dobrou noc.